Ahoj, dneska máme 25. září a podíváme se na jednu starou vinici, kde byl jeden majitel, ale už několik let je ta vinice rozdělená na několik menších majitelů. A podíváme se, jak můžou vypadat vinice a jejich rozdíl. Tady máme přístup jednoho majitele, který má list pěkně zelený, ty hrozny jsou pěkný, některý jsou zcizbejovatělý, zavadlý. Tady, kde je to víc hustý, tak už to bylo chycený asi oidiem a ten hrozen už nevypadá moc pěkně. Ale dají se vybrat pěkný hrozny. Ale úplně to není ono to, co my bychom chtěli. Nicméně to furt ještě se dá nějak přebrat. I když podle mýho názoru už to mohlo být sklizený. Je nutno dodat, že ten vinohrad už je hodně starý a to nejlepší má za sebou. No a tady se podíváme na druhou stranu, kde je přístup zase trošku jiný. Vidíme, že ten list už je hodně vlastně zdegenerovaný, jak oidiem, který je tam dobře vidět, tak i perenesporou, a ty hrozny jsou hodně žalostný. Navíc je to tady hodně ožraný. Takže ty přístupy jsou různý. Někdo šetří na postříku nebo prostě už nechce investovat, ale potom ani nic nesklidí. My jsme poslední postříky dělali bylinkama a myslím si, že to určitě prodloužilo zdraví těch listů. Tady vidíme konečně první asi 4 hrozny zdraví. Jinak je to tady jeden zdravý hrozen, 2, 3, 4 a tady se podíváme, tak toto všechno by u mě šlo určitě na zem. Takže podíváme se potom ještě k nám do vinice, aby jsme viděli rozdíl těch přístupů. Ahoj. Ahoj, máme zase 25. září a o hodinu později jsme teďka dorazili do vinice Kolberg, kde máme vlastně vlevo Riesling, myšleno Riesling Rýnský. A myslím si, že ta listová plocha je ještě pěkně zdravá. Hrozny začínají být žluťoučky, vybarvený. A těžko tady hledám nějaký, který by měl problematický. Takže nemusíme nic vybírat a všechno se pozbírá. Takže zatím to vypadá moc pěkně. No a tady vpravo máme Rotter Riesling, tedy Riesling červený, což je bratříček Rieslingu Rýnskýho. Je to něco jako rulandské bílé, rulandské šedé. Hrozny jsou krásně vybarvený. Je tady toho teda relativně míň, protože ty hrozny jsou řidší. Takže váhově, ač to vypadá, že toho dost, to nebude nic velkého, ale my jsme spokojení a radši těch hroznů bude míň. A zase listová plocha si myslím, že je zdravá, takže rozdíl přístupu těch vinařů a nutno dodat, že poslední postřik byl před týdnem, kdy jsme vlastně dělali bylinky, šalvěj, přesličku. A týden předtím jsme dělali vodní sklo, což je postřik, který má ochranou lhůtu 1 den. A všechny postříky letos, protože jsme v přechodném období do bio, tak byly ekologicky.